se toho. Kruše. Jednou to zvonilo, tak jsem dal ticho. Výborný. Nacuclo to něco? Jo, to si jo. Kurva, musíme vyhrat všem. No. Prdele. No, zvládnul jsem to, jak pak? Co děláš? Jevák, my jsme tady hráli, prohráli se 2-1. Jo, no tak ne, nezadařilo se, no tak chci platit vlastně ostatně, ale vedli jsme. Vedli jsme, no ale... No, to od toho Kamila. Ty tak se tady bodem, jo, víš toho, to je. A co bych pojďte můžete na tátom nebo co? Dobré, tak pak si ještě zavoláme. Dobré, tak čau. Tak. No, pak se to ještě už je staví. Jo. Já tu určitě budu. Já si teď Go!
Vidět si tam, ať to tak pana Andrýho. Jsem tam všechny ty moje kolegy. Tomu Davidovi to No tak je pěkně, ale myslím, že to bude plno lidi potom. Z toho boku, z toho okna, tam ještě mají hlavičku. Nějaký povědomí stejný. Lukášovi zavoláš, pojedu a ti vezmu. Thank you.
Už mám 2,5 minúty. Ještě to je první polokaz, ne? No, no tak daj ještě. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ježiš. Dobre, to ja. Let's